Tak já jsem sice znám svými desetivojařskými úspěchy, ale od vlastně svých 6 let jsem hrál fotbal až do 20. Proto, když Štěpánovi bylo 6 let, tak to byl to nejlogičtější sport, kam ho dát. Jsem chtěl zkusit, jestli ho to bude bavit a jestli v tom bude dobré a baví ho to. Nejvíc mě baví góly, potom nejvíc mě baví asi všechno. Můj fotbalový vzor je Cristiano Ronaldo a ještě možná trošku Neymar, protože oni hrajou strašně dobře a umí dobrý kličky. Celá rodina moc nechodíme, když už tak jdu já vlastně s dědou, s mým tatínkem. Nicméně, jak jsem říkal, jsem tak hrozně vytížený, že na tréninky se nedostanu a sem tam si udělám čas na nějaký zápas, spíš na turné. No, hlavně, aby jsem víc napadal. To moc nemám rád. Mám rád spíš útočení a ještě mi říká, že když jsem střední záložní, tak se mám trošku víc nabízet. Já takové projekty podporuju v jakémkoliv sportu, protože jak říkám, ten sport učí lidem respektu a pravidlům a bez takovýchto projektů by v dnešním konkurenčním světě, kdy prostě pro ty děti už není lákadlo jenom ten míč, ale i